první 9 minut OK, jsme drželi balón, dobře jsme vylízali, ale samozřejmě nevytvořili jsme si žádnou šanci. Bohužel nám propadla levá strana dneska, kde jsme to vůbec dobře nezachytávali. My jsme vlastně v defenzivě šli 1-1, bohužel tam jsme nebyli vůbec agresivní jako celý zápas. Teda musím říct, že Sparta, nechci se bavit o kvalitě, to je jasný, ale jako agresivitou nás absolutně přečíla ve všem a to je pro mě největší zklamání, protože jsem o to čekal daleko víc. A v tomhle Sparta jednoznačně vyhrála jednoznačně a zaslouženě, protože i vlastně tam za 8 minut bylo vymalováno. Už druhý gol rozhodl, kde si Šulo výborně odskočil a bylo 2-0 a už bylo po zápase. Druhý poločas samozřejmě jsme udělali nějaké změny, ale to prostě dala i Sparta. Tak jsme ještě dali 2 góly, že to nevypadá tak hruzostrašně, i když samozřejmě 5 gólů je strašně moc, ale celkově prostě je organizace hry naše. Hlavně říkám, agresivita v souboji, co se týče i stoperu, tak tam jsme úplně propadli a možná si bylo dobře, že ten Plíský pak prostřídal kluky, že se šetřili na úterý, protože kdyby tam zůstala ta sestava od začátku, tak si myslím, že to dopadlo ještě hůř. Respektuju, jakože všichni děláme chyby. Já jsem zodpovědný za to, že jsme dostali 5 gólů jednoznačně. To si beru na sebe, prostě jsem za to zodpovědný jako hlavní trenér, ale musím teda zmínit pana Klímu, že likvidační zákrok na Mišu Hlavatýho, nedostane ani žlutou kartu, je pro mě neskutečný, jako neskutečný. Je tam VAR, vidí to, prostě to je náš klíčový hráč, který normálně Kajrén to taky dobře věděl hnedka, to je prostě jasná červená karta. Jo, tady těch karet už bylo víc, jsme měli samozřejmě my jsme je dostali taky, ale zaslouženě, dobře, když je červená karta, tak je to prostě v pořádku. Jako my jsme dostali ty červené karty, jednoznačně naše chyby, prostě jsme za to trestání, beru to, ale tohle, ještě si vymyslí penaltu, to je šílenost, jako to je hrozný, každý děláme chyby, ale říkám, já dneska velmi slabě, jako celý tým, ale tohle je prostě nepřijatelný. Podívejte se na to video sami. Takže za mě jako velký zklamání, co se týče tohohle, samozřejmě rozhodčí v tom vůbec nic jako neovlivnili ten zápas, jednoznačně ne. To není o rozhodčích, to bylo o našem špatným výkonu. Já jsem mu říkal, že se na to podívá, dal mi hned žlutou kartu, jako, takže nevím, no, jako, prostě jsem asi řekl dost, ale jako pro mě to je prostě jako nepochopitelný, absolutně. Dobře, že jsme dostali opravdu ty červený byly, ale to je přesně úplně jasný. Když se na to podívejte, to je prostě na zlomení nohy, to je neuvěřitelný. Já tomu nechápu, tak dobře, tak jako je to, já vím, 3-0 hotovo. Ale prostě ať píská to, co mám, nechcem nic, ať píská i to, co má, ty to je šílený. Věděli jsme, že pro některé kluky je to prostě poprvé, ale prostě my máme hrozně velký problém, že nekomunikujeme vůbec, prostě, že nemáme stopery, který by mluvili a bylo to prostě strašně vidět a prostě v těch soubojích jsme hrozně propadali. Jako hrozně, já když si teďka vezmu celý den, jak jsme trénovali skvěle, jak se prostě kopali kluci a pak přijdem sem a ta ticha okamžiku. Já jsem si tohle prostě nepřál. Já říkám, dobře, je to Sparta, jasně, plný stadion, ale pojďme hrát, pojďme být agresivní, pojďme být jako to, co umíte hrát a my jsme dneska neukázali ani polovinu, takže jako jednoznačně výsledek zasloužený, jednoznačně. Tak je to slabá náplast. Samozřejmě my musíme bodovat doma hlavně s mančaftama, jako je Bohemka a Jablonec. S Bohemkou samozřejmě jsme odehráli velmi dobrý zápas. Měli jsme šanci, tam jsme bohužel nevstřelili v ránku a to už je pryč. Tak uleva to je, minule jsme taky dostali 5-2, ale já si myslím, že minule to byl úplně výkon úplně odlišný. A dneska prostě to bylo opravdu jako v té agresivitě a v tým bránění prostě. My víme, že když golman má odsouvávat dál balon, prostě, který letí 2 minuty a on nám jde sami na bránu, to je prostě jako obrovský selhání. Já říkám, ty kluci jsou mladí, ale to je jako, dneska je to nepřijatelné, co to tady jsme předvedli. Jako 2 góly na Spartě jsou fajn, ale mě třeba jako vyděsilo celkově ta agresivita a ten výkon. Prostě já vím, že jsme Pardubice na Spartě, jako já možná chci moc, ale já vím, jak umí hrát ty kluci a dneska jsme to prostě nezvládli. No.